Tak dobrý den, doufám, že mě slyšíte a vidíte. Tak, moje jméno je Jan Makovič, jsem z firmy, která se jmenuje 5DM a vlastně naše firma se zaobírá affiliate marketingem. Máme několik projektů a mezi tyto projekty patří i vlastně affiliate síť AffiliatePort, cashback portál Plná peněženka a módní katalog Lukio. Jak jsem říkal, těch projektů je víc, je to všechno kolem affiliate marketingu a tak jsem byl požádán, abych tady za kolegu, který tu měl být, vlastně něco řekl o affiliate marketingu, jak to funguje a ukázal vlastně, co se všechno dá s affiliate marketingem dělat. Tak pokusím se nazdílet teď prezentaci, když tak máte tady chat, můžete mi tam psát dotazy i v průběhu. Zároveň, kdyby nebylo něco slyšet nebo vidět, tak budu rád za zpětnou vazbu, protože jako prezenter toho moc nevidím. A tedy pokud kdokoliv tam může napsat, že je všechno OK, tak budu rád. Dám zároveň tedy sdílet obrazovku celou. Tak. Teď by tady mělo být vidět ta obrazovka, ale je to nějaký divný. Jo, tak to tady schudíme. Tak to zkusím ještě jinak. Se nám Tak teď doufám, že mě zase vidíte zpět. Zkusím teď nazdílet obrazovku s prezentací. A můžeme se na to podívat rovnou. Tak, jak jsem říkal, jmenuji se Jan Makovič, jsem z firmy AffiliatePort. Podívejme se na to, co je vlastně affiliate marketing. Jedná se vlastně o provizní prodej. Rozdíl oproti jiným typům kampaní, které děláte, je v tom, že tady platíte až ve chvíli, kdy dojde k nějakému nákupu. To znamená, neplatíte za zobrazení, neplatíte za prokliky, ale platíte až provize z reálných nákupů. To znamená, že zákazník přijde na vaše stránky díky našim kampaním, a ve chvíli, kdy nakoupí, tak se tento nákup poznamená u nás v systému nebo v tom systému ty affiliate sítě. A vy se pak ty konverzi, která takto vznikne, vyjadřujete, schvalujete ji. A pokud je to všechno OK, tak zaplatíte provizi, která je předem domluvená. Nemusíte mít obavy o tom, že byste do toho affiliate marketingu museli dávat nějaký astronomický procenta. Ti afilové samozřejmě zohledňují to, jak velkou marži nebo jak velkou odměnu dostanou, ale taky zohledňují to, jak známá je vaše značka nebo značka toho produktu, který prodáváte. Pro představu, když si vezmu, tak dejme tomu, že prodáváte televize, sami na nich máte marži 8%, tak se rozhodnete, že do affiliate marketingu dáte 6% a tohle je provize, kterou nějakým způsobem ta affiliate nebo ten affiliate partner počítá.
Vy ji vyplácíte až ve chvíli, kdy ta konverze, kdy ten nákup skutečně proběhne a dokonce je tam období na to, aby došlo ke schválení té konverze, protože zboží může zůstat někde v uložence, zásilkovně a podobně, nebo se ho zákazník neodebere, takže je tam nějaký prostor na to, abyste schvalovali konverze, které skutečně dopadly. Když to takhle člověk poslouchá, tak mu vlastně hned napadne, že to je něco super, že tenhle ten výkonnostní marketing je něco, co funguje dobře a je to asi jako jeden z nejlíp, jakoby nejvýkonnější, nebo jak to říct, kanálů marketingových. Ale samozřejmě, pokud děláte nějaké další kampaně, PPC, nebo máte na televizi, tak tyhle ty kampaně jsou taky důležitý a vy je vlastně v tom marketingu potřebujete. Tak, nevím, jestli se dostanu na další stránku. Tak teď byste měli vidět, jak vlastně funguje ta spolupráce. Funguje to tak, že partneři, kteří mají reklamní prostor, nějaké webové stránky, vás propagují. My jim říkáme publisheri. Oni vlastně mají reklamní prostor nebo nějaký databáze uživatelů nebo web s velkou návštěvností a tento prostor se snaží využít. Mohou tam dát reklamu, kterou si domluví s e-shopem napřímo, na zobrazení, nebo tam dát reklamu z Google, ale stejně tak tam můžou dát affiliate. Víceméně oni tam dají linky s odkazem na váš e-shop a ten nákup probíhá přímo na vašem e-shopu. Takže víceméně to funguje jako doporučení, kdy oni tomu zákazníkovi váš e-shop doporučí, ten přijde k vám na stránky, ve chvíli, kdy nakoupí, tak se do systému pošle informace o tomto nákupu, odešle se i výše provize, respektive buď to nákup a provize se vypočítá následně, nebo přímo výše provize. A ten publisher ví, už to vidí v tom systému, že ta transakce vznikla, vidí ve stavu pending nebo nějakým čeká na schválení a ve chvíli, kdy vy ji schválíte, tak je mu tato provize vyplacena. Samozřejmě si ten affiliate můžete udělat sami. Můžete si zajistit vlastního člověka, který tomu bude rozumět. Můžete si pronajmout software, který bude všechno měřit na té transakce a reportovat. A pak tedy musíte dělat nějaký marketing, vyhledávat publishery, tedy s těmi webovými stránkami. S nimi potom řešíte, co mají propagovat, jak to mají propagovat, jestli to propagují dobře a následně s nimi řešíte fakturace, reportingy a podobné věci. Časově to je docela náročný, proto vlastně většina e-shopů volí tu cestu, že začne affiliate marketing s affiliate sítí. My vlastně v tom affiliate portu máme 3 500 publisherů, takže už je máme nalezený, domluvený, oni s námi spolupracují a vlastně ve chvíli, kdy my zapojíme shop do naší sítě, tak ho zapojíme do měřícího softwaru reportovacího a zároveň ho představíme ten program těm našim partnerům a motivujeme k tomu, aby vás propagovali ten váš e-shop. Proto vlastně ty affiliate sítě jsou pro e-shop výhodnější, i když třeba Alza nebo Booking jsou už tak velký firmy, že se jim vyplatí mít vlastní affiliate manažery a dělat si všechno vlastně po svém. Kdo jsou ti publisheri a kde vás vlastně budou propagovat?
Je jich několik typů, já tady zkusím ukázat některé z nich. Tak jedním z nejvýznamnějších vlastně segmentů jsou cashbackové portály. Cashbackové portály jsou weby, kde ten publisher, což je ten web, se stará o to, aby měl v databázi co nejvíce zákazníků. Funguje to trochu jako věrnostní program. Publisher nebo ten cashbackový portál dělá aktivní marketing na to, aby získal nové zákazníky, a stejně tak dělá aktivní marketing na to, aby tito zákazníci nakupovali v zapojených e-shopech co nejčastěji. Z každého toho nákupu dostává affiliate provizi a on vlastně se o tuto provizi podělí s koncovým zákazníkem. Tím ho motivuje k tomu, aby cashbackový portál používal opakovaně a zároveň, aby si při příštím nákupu vybral při rozhodování o tom, který shop zvolí, aby si vybral shop, který právě tento cashback nabízí. To znamená, je to další motivace, proč by měl ten zákazník nakoupit právě ve vašem e-shopu, pokud jste tam zapojený. A dá se říct, že tento cashbackový portál dělá ten marketing prakticky za vás. Když se podíváme na nějaký takový portál nebo projekt, tak já tady můžu ukázat cashback plná peněženka, což je web, který prezentuje nějaké akce, prezentuje e-shopy, které nabízí tento cashback, respektive které jsou zapojené do toho cashbacku, a zároveň představuje novinky u těchto partnerů. Ten cashback nedělá to, jenom že by čekal, až ty zákazníci nakoupí, ale představuje jim různé akce partnerů, tedy vás e-shopů, motivuje k tomu, aby nakoupili právě u vás, a zároveň informuje o novinkách, o nějakých zvýhodněních, a je vidět, že se do toho zapojí velké brandy, jako je tady ČSOB pojišťovna, Hotels.com a podobně. Ten cashback vlastně dělá pro ty zákazníky mnohem víc, dělá pro ně recenze, nějaké marketingové akce, to si ukážeme později. Je vidět, že v té plně peněžence je zapojeno v Čechách 840 obchodů a více než 750 tisíc zákazníků. Že to jsou zákazníci, na který, no potenciální zákazníci, na který vy se dostanete díky té affiliate spolupráci, aniž byste museli platit za zobrazení nebo za prokliky. Dalším takovým partnerem vlastně, nebo typem partnerů, je kuponový web. Kuponové weby dělají to, že shromažďují maximum kuponů nebo akčních nabídek z různých affiliate sítí a tyto prezentují zákazníkům. Dá se říct, že vlastně je to jakýsi agregátor slev, a proč je zase pro vás výhodný se do takových projektů zapojit, je v tom, je to vlastně, že i tyto kuponové weby mají obrovskou návštěvnost. Oni dokážou přivést na své stránky velké množství zákazníků a je informovat zase o nějakých vašich akcích, slevách nebo zvýhodnění. Dá se s nimi ta spolupráce dělat mnohem komplexnější v dnešní době. Už to není jenom o tom, že by prezentovali čistě tyto slevové kupony, ale ty lepší kuponové weby opět už se snaží tvořit obsah, snaží se budovat si databázy těch zákazníků a snaží se s nimi pracovat dál velmi aktivně. Můžu tady ukázat zase nějaký takový kuponový web. Můžeme se podívat na partnera, který se jmenuje Picody.
Zase vidíte prezentaci toho, že tady má v jakých e-shopech, nebo jaké e-shopy on má ve své databázi. Je tady vidět třeba Orsay a jeho kupon. Při zadání kódu PCD15 tak získá zákazník 15% slevu. Jsou tady kupony, které jsou vidět hned na první pohled. Jsou tady kupony, které je nutné nějakým způsobem rozkliknout a ten kód si vykopírovat. Už i vlastně tento partner se snaží dělat něco víc, než jen prezentovat ty kupony a je vidět, že prostě si sám buduje nějakou databázi uživatelů a snaží se o to, aby byli u něj registrovaní, aby je mohl oslovat opakovaně s těmi nabídkami a vlastně, aby se zvýšila frekvence toho nákupu. Takže to jsou kuponové weby. Dalším velkým typem partnerů, který vlastně je v cashbacku, tak to jsou produktové katalogy. Většina z e-shopů vlastně využívá Heuréku, zná, ty módní shopy budou znát Glammy. Víceméně jde o to, že dneska, když je e-shop na Heuréce, tak má produktový feed, XML feed, kterým exportuje produkty ze svého e-shopu na Heuréku. Když se člověk proklikne, koncový zákazník, tak se proklikne přímo do e-shopu. A pokud nakoupí, tak ten e-shop si to dokáže vyhodnotit jako velkou přidanou hodnotu. Nicméně v Heuréce většina těch konverzí nebo těch akcí je placená za proklik. To znamená, vy už platíte ve chvíli, ten zákazník se do e-shopu proklikne, ale zatím nenakoupil. Affiliate marketingu tady zmiňuji některé katalogy, které pracují podobně, některé pracují jako inspirativní katalogy, to znamená, že tam není to srovnání, jiné zase ukazují přímo srovnání těch produktů, respektive produkt, který je ve více e-shopech, tak ho nabídne ve svém srovnavači. Zákazník se proklikne a vy stále nic neplatíte. Je to opět platba za konverzi, to znamená, vy platíte až ve chvíli, kdy tento zákazník skutečně nakoupí. Zde je tedy velká výhoda, nebo další výhoda toho afilu, že vaše produkty se dostanou zase na inspirativní weby. Já tady například ukážu Lukio, je to prostě módní katalog, kde zákazníci najdou různé značky, produkty z různých obchodů, mohou se vyfiltrovat a vlastně, když se prokliknou do nějakého e-shopu, tak se poznačí tento proklik a tento portál zde Lukio dostane provizi až ve chvíli, kdy dojde k tomu nákupu. Je to tedy výhodnější než klasická Heuréka, když i Heuréka dneska se snaží o to, aby tam měla i část prodeje za provize. Takže tohoto jsou takové tři velcí partneři, kteří dělají velké objemy v tom afilu. Vás možná jako e-shop bude hodně zajímat spolupráce s obsahovými weby. Co si pod tím představit? My jako Affiliate spolupracujeme například s Vltavalabem Media. Je to mediální dům, který má projekty jako Deník.cz, Anonce.cz, National Geographic a podobně. A on tam má nějaké reklamní plochy a tyto plochy buď to prodává za zobrazení, anebo na proklik. Díky naší spolupráci jsme schopni je zajistit pro naše partnery formou affiliate marketingu. To znamená, že opět se dostanete na obsahový web, kde máte reklamní plochu a platíte za ní až vlastně, když dojde té konverzi. Většina
těchto těch obsahových webů, ať už to jsou velký magazíny, malý, nebo jsou to i třeba blogy, kdy blogerka píše o vaření, do toho nadšená, tak nevyužívají zas tak často třeba reklamní plochy formou bannerů, ale využívají textové odkazy. To znamená, zmíněná blogerka píše o tom, jak udělat výborný, nevím, koláč, dort, a píše recept, návod, tipy, a u toho se zmíní o tom, že sama ráda používá některý typ mixeru, a u toho mixeru dá odkaz do e-shopu, který jej prodává, a tento odkaz obsahuje affiliate parametry, tak aby jsme zjistili, že to bylo doporučení, a v případě, že dojde ke konverzi, tak tato blogerka získá provizi za toto doporučení. Často jsou obsahují weby, třeba weby nebo magaziny, kde se dělají recenze produktů nebo recenze e-shopů, což už jako je hodně zajímavá forma doporučení, protože zákazník je v určité fázi rozhodování a dostává se do té poslední fáze před rozhodnutím, kdy se chce jenom ujistit, že ten daný výrobek splňuje jeho očekávání, a ve chvíli, tam je affiliate link, tak zákazník nakoupí ve vašem e-shopu místo, aby šel na Heureku a udělal si ještě nějaký srovnání. Nutno dodat to, že vlastně tyto obsahové weby, i když se zdají být nejatraktivnější a ve skutečnosti jsou hodně zajímavými partnery pro e-shopy, a vlastně v tom affiliate marketingu mají svou velkou významnou roli, tak dá se říct, že tvoří zhruba nějakých 30% toho affiliate marketingového trafiku. Zbylých 30 pak jsou cashbacky a dalších 30 mohou tvořit ty kuponové weby. Je to takto nejen v Čechách, ale v celém světě. Jde o to, že vlastně ty obsahové weby radši svůj reklamní prostor prodají za zobrazení, protože, nebo nějaký PR článek prodají za fixní částku, stejně tak bloger to nejradši prodá za fixní částku, protože z toho dostane vlastně jasný peníze a už se nemusí zajímat o to, jestli ten zákazník nakoupil nebo ne. V takovém případě je pro něj affiliate marketing určitým doplňkem a pro e-shop je velmi zajímavý vlastně spolupracovat s těmi cashbacky nebo s těmi kupony, a je pro něj určitě atraktivní přemýšlet nad tím, jak tuto spolupráci maximálně vytěžit, protože to se dá říct, že to jsou vlastně specialisti v tom, nebo velký segment v tom našem oboru. Dalšími partnery, které jsou čím dál tím zajímavější, jsou vlastně věrnostní programy. Já tady mám zmíněný hned tři, které máme u nás v síti, ale máme jich tam mnohem víc. Jde o to, že jsou partneři, kteří mají velikánskou databázi svých zákazníků a těmto zákazníkům chtějí nabídnout ty nejlepší benefity, které mohou. Jsou schopní si domluvit s e-shopy zajímavé akční nabídky. Ale aby ta nabídka těch benefitů pro registrované uživatele byla co nejširší, tak využívají spolupráce s nějakou affiliate sítí a díky tomu vlastně díky té spolupráci s affiliate portem se váš e-shop dokáže dostat do věrnostních programů, například ČSOB nebo APU, Edenredu a dalších firm, kdy například ten App nebo Edenred, to jsou, znáte jistě z korporátů, jsou to prostě stravenky, které se přesouvají od těch tištěných čím dál tím víc do onlineu, a v tom onlineu je samozřejmě zajímavý,
když i oni dokážou dodat těm svým zákazníkům něco navíc. A my jsme schopni jim v reálném čase posílat ty akční nabídky s časem, kdy oni vědí, od kdy do kdy je ta nabídka platná, a motivovat tyto zákazníky, pro většinu e-shopu úplně nové zákazníky, k tomu, aby nakoupili právě v e-shopu, který je zapojený do naší affiliate sítě. Existuje celá řada dalších způsobů, jak propagaci dělat. Vlastně v tom affiliate marketingu jsou další oblasti, jako třeba PPC reklama, kdy e-shopy jsou zvyklí, že platí za proklik, mají na to agenturu, která ji spravuje. Stejně tak existuje nějaká RTB reklama, kde opět se platí za proklik, platí se nějaký fíčko agentuře nebo freelancerovi, který se dá. A i tyhle ty typy propagace lze najít v affiliate marketingu. Já mám tady ukázku vlastně takového RTBčka, kdy ve spolupráci s námi zákazník, který přijde na shop a nenakoupí, tak je označen nějakou značkou, a partner, který dělá vlastně remarketing a RTBčko, tak se snaží reklamou přivést toho zákazníka zpět a přivést ho k nákupu. Aktivně si vybírá vlastně ty zákazníky s největším zájmem a dokonce si sám vytváří už z toho obsahu reklamu, která se těm zákazníkům zobrazí. Jak jsem říkal, je to PPC systém, to znamená platba za proklik, ale vy za proklik neplatíte. Vy platíte furt provizi z nákupů a je na tady s tom partnerovi, aby on si to vypočítal a aby on si to zoptimalizoval natolik, že i když on získává provize z nákupů, tak a platí své reklamy jako za proklik, tak aby mu to celkově vycházelo. To znamená, on si spočítá, kolik ho stojí proklik, podívá se, jaký výkon donáší ty kampaně v Afilu, a pokud mu Afil generuje zisk oproti tomu, co vkládá do PPCček, tak se do toho pustí a je schopný vám generovat velmi zajímavé výsledky, velmi zajímavé obraty. Tak, jak jsem zmiňoval, Afil je hrozně kreativní. Vy vlastně tím, že se zapojíte do affiliate marketingu, tak získáváte do týmu celou řadu specialistů na různé oblasti marketingu, ať už to je teda cashbacky, kupony, RTBčko, katalogy, tak jsou to i sociální média, porovnáče, recenzní weby, e-mailingové databáze, lidi, co umějí výborně pracovat se SEO a optimalizaci pro vyhledávače, je tam i spolupráce s influencery. Když si máte na všechno najímat agentury a partnery, tak, a věřím, že hodně z vás to dělá, tak si dokážete představit, jak je to náročné, a vy tohleto všechno dokážete nějakým způsobem rozšířit nebo doplnit o to, co umí ti marketéři v tom Afilu. Zajímavý je, některé e-shopy třeba dovolí i Afilům, aby jim dělali PPC reklamu, a dovolí dokonce i cílení na brand, to znamená, aby v té reklamě třeba, nevím, Hervisport, aby tam použili Hervisport jízdní kola. Je to tak, že ten e-shop v tom má nějakou svoji strategii, a to je vždy dobré mít v tom Afilu strategii, proč to dělám, vědět, proč to dělám. Může to být tak, že to ten Hervisport povolí třeba jenom pro slovenský trh, kde sám nemá agenturu, která by mu tu reklamu dělala, a tak to přesune do Afilu, a může to být způsob, jak ten zahraniční trh začít dělat. Bez toho, aniž bych tam musel hledat člověka, co zná ten jazyk, hledat člověka, co pochopí můj produkt, a hledat člověka, co bude motivovaný, aby mu ty PPCčka vycházely. V tom Afilu
jsou opravdu ti marketéři skutečně neuvěřitelně kreativní a ty znalosti mají. Tak pojďme se podívat na ty inzertní prvky. Já už jsem se toho nějakým způsobem dotknul. Když si vezmeme produktové feedy, říkal jsem, že vlastně do Heuréky se používají XML feedy, stejně tak do těch katalogů. Vlastně affiliate marketéři, jak jsem říkal, jsou hodně kreativní, jsou šikovní, často jsou hodně dobře technicky založení, takže ve chvíli, kdy vy máte exporty pro Heuréku nebo pro Google Shopping, tak oni dokážou tyto exporty využít i do svých katalogů a využít ke své propagaci. Nemusíte tedy dělat nějaké nové exporty, stačí to v tom affiliate marketingu nabídnout a ti affiliate partneři se o to dál postarají. Dalším reklamním prvkem vlastně jsou kupony nebo akční nabídky. Opět z té affiliate sítě se to dá posílat jednotně nebo po jednom kuponu, po jedné akci. Dá se k tomu dát i nějaká grafika, anebo se to dá zautomatizovat zase přes nějaký API, přes nějaký XML. Si to tyhle ty kuponové weby dokážou v online čase, v reálném čase stahovat přímo z affiliate sítě a propagovat na svých stránkách. Banery jsem již zmiňoval. Newslettery. Celá řada afilů dělá hodně zajímavé a kreativní mailingy na své uživatele a vy, pokud jste aktivní, pokud spolupracujete, tak můžete v těch mailingcích být a můžete tam mít poměrně velký prostor a přitom furt jdete na provizi z prodejů. Dokonce je možné, že vy jako v e-shopu posíláte newslettery na své zákazníky a vidíte, že vám nějaký newsletter velmi dobře zafungoval. To znamená, bylo tam hodně prokliků, bylo tam hodně nákupů. Dá se tato šablona využít k tomu, že ji přes affiliate síť poskytnete vlastně těm publisherům a oni vám tu samou mailovou šablonu rozešlou na svoje zákazníky. Získají tu affiliate provizi a vy víte, že ten výkon by se tam měl dostavit, protože šablona byla otestovaná a generovala výkon na vaše zákazníky. Takže zase s těmi mailingovými šablonami se dá vymýšlet hodně zajímavý marketing. Stejně tak můžete z těch newsletterů nebo z těch kampaní poslat ty zákazníky na upravené landing page, speciální landing page. Můžeme se podívat například na Lukio, kde taková landing page je. Tak na Lukio pro zákazníky vlastně tvoříme různé kolekce a tady vlastně se prezentují konkrétní plavky a když se pošle newsletter na databáze uživatelů s plavkami, tak jsou směřovány přímo sem, kde vlastně se snažíme zaujmout toho zákazníka a motivovat k tomu nákupu tu inspirací. Pojišťovny a další partneři znají, jak ty landing page dělat. Dá se udělat landing page přímo na e-shopu jako další podstránka, nebo se dá landing page udělat přímo na stránce toho publishera a on sám potom tu konverzi přesune směrem k e-shopu. Tak to byl landing page. Dalším zajímavým formátem spolupráce jsou recenze. Opět zase, když ukážu nějakou takovou recenzi. Nejedná se o recenze, které by tvořili koncoví zákazníci, ale jedná se o recenze,
které vlastně píše redakce a často postačí, aby vy jako e-shop jste poskytli to zboží do recenze a neplatíte nic navíc. No, tady je vidět spolupráce Plný peněženky a Sportissima, kdy Sportissimo poskytlo oblečení do recenze. Redaktoři to vyzkoušeli, zkusili to vyprát, zkusili to nosit, vyžehlit a další věci. A vlastně dali k tomu nějaké svoje hodnocení, včetně nějakého shrnutí toho, co ten shop nabízí. A s tím e-shopem si dokonce Plná peněženka domluvila nějaké další akční nabídky, tak, aby zákazník, co si čte tu recenzi, buď to přes některý z odkazů přešel do e-shopu, anebo potom přes tu akční nabídku. Toto je velmi zajímavý formát pro e-shopy. Vím, že Plná peněženka má ty recenze vybukované většinou na 2 měsíce dopředu a ty e-shopy si to hodnotí velice kladně. Není to jenom záležitost třeba Plný peněženky, i dneska ty kuponové weby tvoří nějaký obsah a i ty kuponové weby se snaží svým zákazníkům nabídnout recenze. Jsou potom speciální weby, které čistě dělají jenom recenze, zaměřují se na to, ale jsou i třeba influenceri, jsou i různí blogeři, kteří dělají recenze a jsou rádi, když se jim poskytne nějaký vzorek nebo nějaká sleva na nákup, oni si vyberou zboží, který pak recenzují a to jim zůstává jako odměna za tu recenzi, plus teda provize z případních nákupů. Takhle se dá propagovat nějaký nový produkt. Věřím tomu, že si e-shop dokáže domluvit, pokud už má nějakou velikost, že tyto produkty do recenze poskytne třeba výrobce nebo distributor na trhu. A je to určitá forma propagace, kterou lze zařadit do toho obsahového typu. Například Plná peněženka, když domluví si recenzi s nějakým e-shopem, tak na tuto konkrétní recenzi pak posílá newsletter na všechny svoje uživatele, kteří dali souhlas k e-mailingu a každou sobotu jde vlastně newsletter s tou jednou konkrétní recenzí toho jednoho konkrétního e-shopu. Takže zase jako zajímavá forma propagace. Tak, pokud se podíváme do té prezentace dál, tak tam máme další formáty. Já se hodně bavím o Plné peněžence, protože ten projekt dobře znám. Nicméně podobné věci dělají i další partneři, ale aby se o to ten e-shop nemusel starat, o ty recenze a další věci, tak vlastně ten přehled a ty informace pro něj zajistí afiliací. A tady další formát spolupráce vlastně nějaký soutěže. A samozřejmě celá řada těch partnerů mají propagaci na sociálních sítích a i tam propagují e-shopy. Zkusím se ještě jednou přepnout do té Plné peněženky a ukázat, jak vypadá taková stránka soutěží a co to vlastně má za přínos pro ten e-shop. Plná peněženka tady má, doufám, že to je vidět, není. Tak tady to zastavíme. Teď by teda měla být vidět Plná peněženka, ne? Tak ještě chvilku. Tak to zkusíme znova.
Tak teď. Plná peněženka vlastně pro své zákazníky vytvořila nějakou stránku. Ty pobačky, je to soutěžní stránka. Tato stránka vlastně se snaží nějakým herním způsobem motivovat zákazníky k tomu, aby dali si tipy, aby nakoupili, a zároveň se snaží plná představit partnery, kteří do ty pobačky dali své ceny. A vlastně nejenom, že ten program nebo ta soutěž je atraktivní pro ty typující, ale vlastně podmínkou té účasti v té soutěži je, že ti zákazníci nakoupí v těchto e-shopech nebo se zapojí do dalších vlastně kampaní, a ta plná peněženka opakovaně motivuje ty zákazníky, aby sem přišli, aby se podívali na ty stránky těch partnerů, a i to, že si prostudují ceny, které do toho partneři vložili, taky nějakým způsobem přidanou hodnotou k tomu, že se buduje brand a motivují se zákazníci k opakovaným nákupům. Těchto soutěží u těch publisherů je poměrně hodně. Je potřeba si tam jenom vybírat publishery, kteří mají dostatečný zásah, aby tam byl určitý počet zákazníků, kteří se tou kampaní dají oslovit, když už do toho vkládáte nějaké ceny. Tak, sociální sítě jsem zmiňoval, a teď malá case study. E-shop superpotlač.sk. Je to e-shop, který běží na ShopTetu, proto jsem ho schválně tady s kolegou vybral. Je to e-shop, který vlastně nabízí speciální brandovaná trička nebo trička s nějakým atraktivním nebo zábavným obsahem, potiskem, a zároveň umožňuje i vlastně zvolit si nějaký svůj potisk, a to nejenom teda na oblečení, ale i na další reklamní předměty. Je to shop, který je v ShopTetu, a kde jsou výsledky, jakých jsme docílili vlastně po nějakých měsících spolupráce. Je tam vidět, že díky tomu apelu narostl počet vlastně přivedených nákupů, navýšil se obrat, zvýšil se i konverzní podíl, a afil dnes tvoří nějakých 5 až 10 % toho obratu toho e-shopu. Tady je vidět, jak taková kampaň nabíhá. Často se setkávám s dotazy, zda lze afiliate pustit na zkoušku, třeba na pár týdnů. Tak tady je vidět, že by to úplně význam nemělo, protože ten afil má určitý náběh. Zároveň ti publisheri udělají strašně moc práce na propagaci e-shopu, a pokud by věděli, že ten shop je tam jenom na zkoušku, tak si radši zvolí jiný e-shop. Je tady vidět na tom grafu, že se spustila kampaň, někdy září, říjen se nastavovala, pak se pustila v listopadu, v prosinci špička, není to jenom díky Vánocům, ale je to i díky tomu, že ten shop se zapojil do nějakých kampaní na cashbacku, na kuponech, u dalších afilů, proběhly nějaké newslettery, a v té chvíli vlastně došlo k té největší vlně propagace. Ale i ostatní afilové, ostatní publishery začali ten shop propagovat. Napsali nějaké články, napsali nějaké recenze, začali tvořit nějaký obsah. Ale ten obsah, než ho zákazníci najdou, tak to nějakou dobu trvá. Takže ta vlna většinou na začátku přijde po nějakých 2 měsících, pak ten afil trošičku ztratí výkon a pak pomalinku narůstá dál. Ten obsahový kanál začíná dodávat výkon, a už to není jenom na těch cashbacích a kuponech, které jsou rychlejší v té kampani,
a začíná to být víc o tom obsahu a o těch blogerech a influencerech a podobně. Zároveň se do té kampaně zapojí stále čím dál tím víc publisherů. Ti, co to vyzkoušeli, mají zpětnou vazbu o tom, že to funguje, že ten e-shop vyplácí provize, že schvaluje včas, že o to zákazníci mají zájem a ten affiliate marketing začíná být pro e-shop čím dál tím víc zajímavější a atraktivnější. Tady je vidět, že v dnešní době už ty procenta, které tam dělá vlastně affiliate marketing, jsou mnohem větší. Co se během té chvíle nebo během té doby pro ten e-shop stihlo udělat, tak proběhly nějaké recenze, proběhly už zapojení na Lukio, tě kolekce, propagace na sociálních sítích, newslettery a podobně. To zapojení samotné do ShopTetu je poměrně jednoduché, protože v ShopTetu má affiliate síť, affiliate port doplněk, jmenuje se doplněk plná peněženka, je vlastně ve chvíli, kdy ten ShopTet, respektive kdy e-shop na ShopTetu si doplněk nainstaluje, tak do affiliate sítě přijde poptávka, e-shop je kontaktován vlastně zástupcem affiliate sítě, dojde k vysvětlení celého programu, nastavení. Ještě furt je to nezávazná věc. Ten obchodník, vlastně by se dalo říct, ty affiliate sítě vysvětlí, jak vše funguje mnohem podrobněji, než mohu dnes já tady na tom webináři. Dojde k uzavření smlouvy, zadá se ID, který vygeneruje naše affiliate sítě do toho doplňku ShopTetu, dokončí se instalace a začíná vlastně testovací objednávka, kterou se prověří, že vše funguje a pak následuje propagace. V té chvíli vlastně už aktivně e-shop je propagován a dochází k nárůstu, jak bylo vidět v tom předchozím grafu. Samotné zapojení může být rychlý, může být v řádu hodin dnů. Samozřejmě je tam potřeba i nějaká spolupráce ze strany toho e-shopu. Ne každý má shop na ShopTetu, tak tam ta instalace nebo domluva, kdy se k tomu někdo dostane, chvilku trvá. Ale co se týče programátorů, kteří by na to měli pracovat, tak je to otázka jakoby věnovat tomu pár minut, u těch komplikovanějších případů třeba hodinu, dvě. Není to nic náročného. Pokud v té testovací objednávce náš affiliate manažer zjistí nějakou chybu, tak přesně popíše, co je potřeba změnit, jak to vykomunikovat a vlastně nastavit ten program tak, aby se to dalo pustit a propagovat. Tím, že vlastně je všechno otestovaný a kampaň se pustí, tak ten e-shop je převezme account manager, který se o něj stará. Minimálně 5x do měsíce je v kontaktu se zákazníkem, respektive s tím e-shopem a baví se o tom, co jsou bestsellery, co propagovat, kde se dá dát třeba nějaká zvýhodněná doprava, nějaký kupon, kde je možné, kde je potřeba doplnit XML feed, nebo že je potřeba XML feed třeba jenom s akčními produkty, kde je potřeba, kde je možnost udělat nějakou soutěž, kde je možné využít třeba kreativu, která byla vytvořena pro kampaně v PPC nebo v dalších kanálech, co kde funguje. Takže tam je živá komunikace, ale je to udělané tak, že na straně toho e-shopu není potřeba znát affiliate marketing do hloubky, protože to je práce té affiliate sítě a toho affiliate manažera, aby on to dokázal uchopit na základě těch marketingových informací, které dostane od běžného marketera v tom e-shopu. Tolik asi o tom, jak to funguje. Když to vezmu shrnutí, affiliate marketing
Ve většině případů lze využít u všech e-shopů. Jsou tam výjimky, kdy máte nějaký specifický zboží a těžko se pro něj hledají ty publisheri. Můžete si affiliate marketing udělat sami, tím, že ale potřebujete člověka, který k tomu bude rozumět, nějaký software k tomu si zajistit a potřebujete vlastně nějaký účetního, který bude řešit vyplácení provizí a podobně. Mnohem jednodušší cesta je zvolit si affiliate síť. Já mohu doporučit affiliate síť AffiliatePort, proč to ještě za chvilku ukážu, ale je to síť, která je mezinárodní, má pobočku v Čechách, nebo sídlí v Čechách, má pobočku na Slovensku, v Polsku, má affiliate manažery pro Maďarsko, začíná působit, nebo už má i zastoupení v Německu, takže je to mezinárodní síť, která na těch regionech skutečně, v těch regionech skutečně působí, ale co je důležitý, tato síť má vlastní výkonnostní projekty, tu plnou peněženku, to Lukio a další, takže prakticky by se dalo říct, že dokáže ten výkon, který slíbí, tak ho doručit. Kromě vlastních projektů má ještě hodně zajímavý spolupráce. Já je za chvilku taky zmíním, ale ať dokončím to, proč tedy se do affiliate marketingu pustit. Jak jsem říkal, neplatíte za zobrazení, neplatíte ani za prokliky, platíte až provize z realizovaných nákupů a sami schvalujete, že k tomu nákupu došlo. Samozřejmě pokud budete zamítat všechny objednávky přes affiliate marketing, tak vás ty publisheri přestanou propagovat, ale pokud na vaší straně je ta férovost, tak vám to fungovat bude. Dokážete si předem stanovit provize, dokážete si předem vypočítat PNOčko a další parametry, tak, aby vám to dávalo smysl. Proč se sítí AffiliatePort se mám zmínil, ale co tam je ještě zajímavé, je to, že vlastně kromě projektů vlastní, jako je tady plná peněženka, která má dneska víc jak 750 tisíc registrovaných uživatelů, tak AffiliatePort exkluzivně dokáže realizovat affiliate marketing u partnera Hotava Lab Media, která vlastní, jak jsem říkal, Deník.cz, Anonci, National Geographic, Ženy a nevím, ještě spoustu dalších projektů a hledá cesty, jak ten affiliate marketing využít. Další partner App, 740 tisíc uživatelů v Čechách, na Slovensku, Edenred, 400 tisíc na Slovensku. Toto jsou všechno potenciální zákazníci pro vás. MolPay, aplikace, 100 tisíc zákazníků, SK Slovensko, SK Česko, Lukio, velký projekt, Kutilo, Televizí Prima, iSIG, hodně zajímavý segment zákazníků, když se podíváte na ty stravenkáře App Edenred, tak tam ta cílovka bude už produktivní věk, starší. iSIG zase hodně mladí lidi, takže pokud máte atraktivní zboží pro studenty, tak tady je databáze 850 tisíc studentů a je to Československo a i Polsko. Tohle všechno zajistí ta affiliate síť a k tomu dalších 3,5 tisíce publisherů, který jsem zde nevyjmenoval. Aby bylo vidět, že tam jsou další zajímaví partneři, tady jsou nějaké další brandy, jsou tam partneři, jsou to kuponové weby, cashbacky, weby s recenzema a podobně. Tady všude vlastně se dá získat nové zákazníky. U nás v té síti AffiliatePort najdete shopy, jako je Teta Drogerie, Hedevi Sport, Bumpli, Pompo, Luxor, About You, Not You. Jsou tady brandy, které vědí, proč to dělají a vědí, proč je pro ně affiliate marketing zajímavý. Když se podíváme do světa, jedni z největších vlastně
e-shopů, které jsou v affiliate marketingu, tak jsou eBay, Booking, který na tom vyrostl, AliExpress, je tam Hotels, je celá řada a oni vědí, proč ten affiliate marketing dělá, proč jim to dává smysl a věřím, že to dává smysl pro celou řadu dalších e-shopů, ať už jsou obrovský, jako ty zmíněný, anebo jsou to menší shopy, které chtějí získat nové zákazníky, dostat se tam, kam by se normálně dostávali drahou placenou reklamu. Takže to je asi tak k tomu shrnutí všechno. Pokud se podívám do chatu, tak tam otázky nevidím, mám tady informaci, že vše běží OK. Pokud máte otázky, je nejvyšší čas napsat to do chatu. Pokud zde otázky nebudou, tak já děkuji za pozornost. V případě vlastně, že by ty dotazy byly takové, že je to lepší si zavolat, nebo se o tom prostě chcete dozvědět víc, tak nezávazně lze kontaktovat kolegu Petra Hatiara nebo případně mě na kontaktech, které zde jsou uvedené a určitě rádi se podíváme na váš e-shop, podíváme se, jak vám můžeme pomoct affiliate rozjet, jak tam generovat větší obraty, zisky, jak dělat třeba správně kupony pro kuponové weby, aby to dávalo smysl, stejně tak, jak vás více zpropagovat nebo dostat na projekty typu plná peněženka, vratné peníze a podobně, kde lze využít ty naše zkušenosti. Stejně tak vám můžeme pomoct na těch zahraničních trzích, který jsem jmenoval, primárně teda Česko, Slovensko, Maďarsko, Polsko a německé trhy. Dá se rozjet ten apel na jednom trhu a pak jej rozšířit dál. Takže v případě dotazů budeme rádi, když nás kontaktujete. Kontaktní formulář najdete i na stránkách affiliateport.eu a naše lidi se vám budou věnovat. Takže dotazy nejsou. Děkuji za pozornost. Doufám, že už vám affiliate marketing je bližší a určitě ho vyzkoušíte. Takže naschledanou.